počkej, taká otázka, hej, teoretická. Kebyže dneska dáme čo 20-30 vinov, hej, a by ste si potom každý robili dačo svoje. Že by ste si nezapájali sklady, hej, Buzman by išiel spája, bo neviem, čo robí Buzman, hej, ty by si išiel CS-ko, hej, Topko by išiel dačo, a potom, to potom ti nezmizne tie viny, keby si zapol Duabo Sola, nie? To by si musel sklad publiky. Neviem. Chápeš? Vieš, čo myslím? No když nikto z nás nebude hrát skvady, tak ten stream pořád bude, ne? Podle mě pokračovat. Čiže to potom, keď budeš chtět například po 3 hodinách si chcet dať pauzu, no, že pojedeš za celý bus, tak by ti to... Jo, tak akorát musím žít skvady s někým, ne? Nebo s solo. Daj mini. Jo. Aha, dobré, no, tak týpek mi dal hned prvé jedničku. Žebra. A Raulko. Tomu zadu. Mohu to žít. Já beru čas, Raul. Juki! No. To je vnímavé. Ten topko. Ale bus pušuje. To bylo jakože po kombi strov. No, taktický, že? Mám lidem pro kartu, ale ne. A, kam dipnout? Den, pro kartu. Oh, děkujem. Mám big up, nice. Nevidím mikro. Nevidím se. Nevím. Na vednice. Na mainu podle mě už nikdo není. Je tu na vednice střílet na topka. Bude určitě čekat pri mojej kartě, že brák. Není. No. Tak ty skrývaj. Máš na sebou ten ammo box. Umejno. Môže padnúť dík. Aha. Dead. Druhý má hit. To bíži. Odpaluje sa. Tady tam šiel mne. Dead. Pozor za tebou, pozor za tebou. Hej, uky hlavne. Granáty. Na vrchu, na mainu, eh. Na vrchu, výborné. Tu je Yuki. Na to, že si to 100 rokov nehral, tak ty ještě stále máš aim? Toto, toto? Toto, máš vteřo. Já jsem dostal totální beam s někama. Čo ty, čo zrazu v tom lazy lake je tak 20 lidí? Nikoho nevidím. No, tady jsou. Tam je, za tím oknem, v tom baráku. Aha. Já jdu. Já vidím ho, to co robí. Obíhá na kustu, nebo slyším auto. Miznul. O rebootu. 30. Odkopuje vám to? Jsi za mnou někde? Dělej. Ten má jedno sled. To dělali ty kokot. Všetky si vysypali. Ještě o mě jsou. Topko, taktické dvihnutě, Topko. Taktický revive. Strategické oživení. Jste? Že? Zatím. Vidím ho. Pak nemáš matro, je hlavně buď. Já vem, no. Jako to, co je? A? To je ten, resetlad. A já hořím. Juchy, víš, že on je tak na jeden hit. Já vem, ještě dát. Co? 2000 je 10 krát 2 je 20. Kde? Nevidím. Bude dole. Zkusu dýmci. Já ho shakem. Aha, no, tak to asi nebude třeba. Tady je solo. Nice. Mám ho. Nice. Píče, ještě jednou, kámo. Dobrý, vás to dává. Jakýmu počerkuje matra, tam měl něco vystavit. Kamo! Že topko, debil. No, máme prémo. Jaký bez dveřový čávo. Na čemu jsou? Pička? Je tohle množit, množit. Ty pičo. Need for speed, kolik jich přijelo? To viděl samo? Týpek dojel asi. Triple ding. Aha. No začátku já. Mě to... Kde to... Ok, mladí. Tu typci, v Plezence, jedno jsem tady na kou. Juki. To je Matt Nice! Huha. Co se mi to vypoje? Pušela z ninja, bacha na něj. Tu máš 6 nabojů, 6 granátů teda. Ah, typek. Po nás teda. Topko tu takovou má, ne? Topko?
Já ho šejknem. Taura, plovím se tvojom. Označujem vám, kde jsou. Díky. Ty kokot, ne, to hra. Já už je našel. Ok, já tak něco mi dal. Ten drip má jedno, drip má jedno. Ne. Pěkně. Všetci dead. Okay. Let's go. To co měníš? Jestli to je typek. To nebyl jsi typek. Trošku přel. A oni jsou... What, Yuki? Jsou na tý hoře, podle mě, vpravo. Tam letí borec. Vidím. A jde na jo. Lezen to. Nice. 52, 27. A, mám odu, to něče robí. Došel na smrtý pek. Došel. Říkaj, šekni. A druhé je v Pleasantu. Jo. Bojím se, co snipu. Jeden. Aha. Chyba, aby to byli snipert, ne? Kamo. Tak. Ne. Chceš, chceš to, tu máš, tu máš. Jo, jo. Teď má wide, já tam myslím. Jaký tam má figa? No. Znova wide. Ten je můj kamarád. Pomer to chci. Něco. Keď auto má pneumatiky a ho rozbiješ, vypadnu ti? A nevím, zkus to. A jsou ve stealthy stranu. Ne. A máme, bingo. Má to nějaký bod? Oh, Yuki! Yuki, bohatý. Poslední asi. Poslední, že? Označil, kde? Jeden, no. Shake, shake, shake. No. Elko, Elko. To ti dal v pohodě, no. Našel jsem ho, ale nevím, kde. Elko, kolik má damage? Já nevím, kde je tam ty pegala. Tu je, tu je, tu je. Lapi, ne? Jaha. Juki, co se mnou jdeš dělat? Ty mu to, jak se blází. Já musel dát taky ty trickshot, hej. Juki, já mám 5 HP, jako nevím, mě neseš. Do smrti! Pojď Topko, do něho! Topko, traj! Tako. Pojď, proč mi to dal Great Fall? Když mě vyhodil. Ok, ok. Já ho dobím pikek somme. Ačím ti na hrobě. Topko! Lukám naspoň, ne? Jeden hit na pikek! Let's go! No! Máme dva. Jeden pick exit, já chudák za ním běžím, obstávám ho jako život.